A se potkáváme nad tím stádem kráv, nebo z mého hlediska, abychom se měli potkávat v široké plejádě lidí. Někomu ty krávy patří, je tam nějaký zootechnik, potom je tam celá řada poradců, veterinární lékař a podobně. A ten koncept, aby se ta parta lidí snesla a scházela nad řešením problémů, mně přijde jako zásadní. Ta cesta, že když tam je jeden, říká, že ten druhý může za to, že něco nefunguje, si myslím, že nepřináší ty žádané benefity. Já vždycky říkám, myslím studentům, nakonec i chovatelům, pokud nebudou krávy, nebudeme mít práci nikdo. Takže by to mělo být v zájmu všech, aby ty chovy byly z tohoto hlediska efektivní. Tohle už tady zaznělo také, že předpoklad úspěchu je jakási pohoda, komfort dojnic, vysoký příjem sušiny, kvalitní krmné dávky s vysokou koncentrací živin a nakonec to, o co se dneska strašně moc hraje a mluvíme tady o tom, je optimální funkce trávení a metabolismu. Jako bychom si znovu začali víc uvědomovat, že přežvíkavec je přežvíkavec a to podstatné se odehrává v bachoru. A my vlastně cestou optimalizace toho bachorového trávení, když to tak řeknu, máme jedině šanci zajistit cestou výživy tak obrovská kvanta živin, která jsou schopná zabezpečit tu obrovskou produkci. Ten bachor se nám moc nemění velikostně, ale kráva, která dojela 20 litrů, tak měla hold jiné požadavky na to, co v tom bachoru se musí odehrát, než ta, která má nadojít 120 litrů. Takže proto my dneska ladíme, když to řeknu, ten bachorový profil a to bachorové prostředí, nebo je nezbytně nutné, abychom ho ladili tak, abychom dosáhli tu užitkovost a přitom udrželi zdraví.